Hezký den. To video, které dnes budu natáčet, by se dalo nazvat Jak mít se ženou sex, i když je ve stresu. A takhle bych se to dalo nějak shrnout, ale já vám přečtu otázku, která ke mně přišla od muže a je moc hezky sepsaná, velmi citlivá. Tak ji přečtu a nebudu ji interpretovat svými vlastními slovy. Obracím se na vás s osobní záležitostí, která mě poslední dobou trápí ve vztahu s mou partnerkou. Jsme velice mladý pár, mé partnerce je 19 a mě je 18 let. Ačkoliv si vztah v našem věku představuji tak, že bychom si měli naplno užívat každou společnou chvíli a měli mít naplňující sexuální život, poslední dobou přestala intimita v našem vztahu fungovat. Partnerka letos nastoupila na vysokou školu, studuje první lékařskou fakultu na Univerzitě Karlově. Jak je obecně známo, studium lékařství je velice náročné a má partnerka se mu plně odevzdala na úkor našeho vztahu. Moc se milujeme a jsme spolu velice šťastní. Ovšem vůbec spolu poslední dobou nespíme, i přesto, že jsme se dříve milovali každý den a někdy i několikrát denně. Velice mi teď ve vztahu chybí sexualita i sex samotný. Už jsme si o tom společně povídali a partnerka se mi svěřila, že je pro ní studium stresující a neustále je nervózní z nadcházejících testů, zápočtů a zkoušek. Velice s ní soucítím a chápu, že je to pro ní stresující období, ale mrzí mě, že si spolu nemůžeme pořádně užít společné chvíle. Přál bych si, aby se v mé přítomnosti cítila uvolněna a byla schopná své problémy odložit v tu chvíli stranou. Vím, že ženy jsou v tomto specifičtější než muži, že pro muže funguje sex a intimita obecně jako odbourávač stresu, ale pro ženy to může být komplikovanější a naopak chuť k sexu ztrácejí. Také se mi svěřila, že vůbec nemá chuť na sex a ani na něj vůbec nemyslí. Jinak já tady to okomentuju, to je moc dobrý postřeh, protože opravdu základem pro tu ženskou sexualitu je pocit bezpečí. To znamená, když ta žena je ve stresu a má ten pocit ohrožení, tak se nedokáže pořádně uvolnit. Je to tak. Krásný postřeh ze strany muže. Pro mě je sex neodmyslitelně část vztahu a cítím, jak se od partnerky, ačkoliv neúmyslně, pomalu odtahuji. Tuhle větu to bych taky vytesala do kamene, protože je vyřčená i za mnoho mužů, nejenom mladých mužů, ale mužů v jakýkoliv dalších fázích života, kdy třeba typicky pro ženy bývá období po příchodu dítěte, takovým obdobím, kdy mnoho žen nemá chuť na sex nebo sníženou chuť na sex a velmi často dochází k tomu, že partner se potom, ač nerád, ať už vědomně nebo podvědomně, začne odtahovat, stahovat, jo? Jsou to ty chvíle, kdy pak najednou tráví víc času v práci, víc času někde jinde, což tu ženu zraňuje a vlastně to ještě víc uzavírá i sexuálně, je to takový začarovaný kruh. Pokud by partnerka měla pouze krátkodobé stresující období, vůbec bych to neřešil. Ale jelikož kontrolní testy absolvují každý týden a ona tak má důvod být nervózní téměř stále, bojím se, že tento stav, který mezi námi nyní je, se může protáhnout na velmi dlouhou dobu. A já se tak snažím najít si naši společnou cestu k sobě i přes tuto skutečnost. Neustále trávím čas přemýšlením nad tím, jak pro ní mohu být dostatečnou mužskou oporou a jak sexualitu do vztahu vrátit, i když její stresující období bude nadále přetrvávat. To je tak krásně napsáno a já nepochybuju, že teď mnoho žen, ať už opravdu nebo jenom tak v duchu uroní slzu, dojetím nad tím, jak tento mladý muž, a myslím to naprosto vážně a upřímně, jakým způsobem vědomně se stará o ten vztah a o tu svou partnerku. Zajímalo by mě, co mohu dělat pro to, aby vše bylo jako dřív a my si opět mohli užívat sami sebe i přes tuto skutečnost. Budu moc rád, když mi sdělíte váš pohled na svět, případně kdyby byla možnost sjednat si osobní konzultaci. Těším se na odpověď. Tak, já moc děkuju za otázku a musím naprosto upřímně říct, že mě opravdu v pozitivním slova smyslu dojalo, s jakým vědomím a citlivostí, Adame, přemýšlíš nad tím, jak k partnerce přistupovat, jak jí podpořit, díváš se na ten vztah z dlouhodobého pohledu a víš, že její studium
té partnerky neskončí, je v prvním ročníku, bude to trvat dál a jak s tím vlastně zacházet. Krásně si zmínil, že ano, žena potřebuje být uvolněna k tomu, aby se mohla opravdu odevzdat do milování. A když je ve stresu, tak je stažená a nedokáže si sex užít. A v podstatě je v tomto případě vlastně dobré, aby se mu vyhýbala, ale tím nemyslím, že ona by se nemohla otevřít a uvolnit, ale aby se mu vyhýbala, pokud by třeba šla do toho milování jenom proto, aby. Jo, a mnoho žen to ve svém životě udělalo i dělá, že jí do sexu jenom proto, že ten muž to vyžaduje, ona to ví, že on ten sex potřebuje, tak to udělá, i když její tělo je ve stresu, je zavřené, ale tím si ta žena potom buduje nechuť, obrovskou nechuť k tomu sexu a za pár let už může mít takovou averzi na milování, na partnera, že už se s tím pracuje mnohem hůř. V tomhle ohledu je zase dobře, že tvoje přítelkyně respektuje svoje tělo a vím, že ty bys ani nechtěl, aby ona udělala něco jenom tak jako pro tebe a necítila to. A co bych chtěla zmínit? Mě tam totiž velmi zasáhla ta otázka toho studia. A ano, lékařská fakulta se řadí mezi nejnáročnější obory, kde je spousta drillů, kde je spousta testů, kde jsou studenti, že jo, s bezesnými nocemi a neprospanými nocemi, jak se šprtají, jak se učí. A mě to hodilo i do doby, kdy já jsem sama byla studentkou a přestože jsem studovala nesrovnatelně lehčí obor, studovala jsem sociologii, kde to bylo všechno mnohem jednodušší a mnohem lidštější, tak ale spolu s tím musím říct, že i pro mě to období studia bylo obdobím, které mě udržovalo vlastně takovým až jako nezdravým způsobem v hlavě, jo, v tom soustředění, v tom výkonu. A když se na to dívám zpátky s tím odstupem, tak vidím, že já jsem jak střední školu, jsem studovala dvojjazyčný gymnázium, tak vysokou školu, jsem dělala jednoznačně na úkor sebe sama. A chtěla jsem mít dobrý výsledky, byla jsem dobrá studentka, byla jsem vynikající studentka, nedalo mi to nebýt vynikající studentkou, prostě jsem chtěla ty věci dělat dobře a pořádně, ale opravdu to bylo na úkor mé duševní pohody a mého osobního života. A zmiňuji to proto, že vidím a nepochybuju o tom, že spousta dnešních studentů žije úplně stejným způsobem jako já tehdy, že spousta dalších lidí podobným způsobem pracuje a vlastně pracuje a oddává se tomu pracovnímu výkonu na úkor svojí duševní pohody, někdy i na úkor svého zdraví, na úkor vztahu se svými partnery a se svojí rodinou. A určitě, když mě takhle posloucháte, tak vám je jasný, že chci říct, že to za to fakt nestojí. A že teď je to třeba vysoká škola a později to může být práce, co může vyžadovat velké oběti a že je důležité, aby ty oběti nebyly tak velké. Aby my jsme měli na prvním místě svoji duševní pohodu. Aby jsme měli radost ze života. Aby jsme nežili v tom permanentním stresu. A pokud ten stres má trvat několik měsíců v kuse, tak už je to dost. A pokud má trvat několik let v kuse, tak už je to moc. Jo? Čímž nechci říkat, že by se studenti měli najednou odhlásit z lékařské fakulty, protože spousta z nich by to vlastně musela udělat, aby si zachovali tu duševní pohodu, ale zamyslet se nad tím, jestli by tam přece jenom nešlo něco přenastavit a změnit svůj postoj, mít to trošku víc na háku, vědět, že i když mě vyhodí z té školy, tak i to je lepší, než v té škole bejt a ničit si svůj osobní život. A tím odpovídám ani ne tak tazateli, ale právě jeho přítelkyni a nebo v širším slova smyslu mnoha dalším, kdo jsou v podobné situaci, ať už tam vzniká stres ze studia nebo stres z práce. A je mi jasný, že se to snad řekne a hůř udělá. Nicméně opravdu ze srdce chci sdílet tu svoji zkušenost, kdy s odstupem času
za sebe jednoznačně vidím, že jsem vlastně tomu studování dala mnohem víc ze svého života, než by bylo zdravý pro mě. Ale naštěstí jsem si pak začala hledat cestu k sobě a začala jsem dělat to, co mě baví, začala jsem se živit tím, co mě baví. A určitě ta škola pro mě měla mnoho, mnoho, mnoho benefitů a určitě mělo benefity i to, že jsem se naučila zapřáhnout, jít přes svoje hranice, podávat výkony. Jako jo, to jsou důležité životní zkušenosti a neříkám, že bychom měli být všichni jenom na pohodu a lehnout si na gauč a bát se vlastně výzvy nebo bát se stresu. Ale je důležité vytvořit si takový čich na to, kdy už je z toho stresu moc. A tím chci znovu říct, jo, že tlak na výkon může být velmi pozitivní zkušenost. Stres může být taky pozitivní zkušenost, protože nás učí se stresem zacházet. Učí nás to větší síle, učí nás to větší odolnosti, učí nás to vytrvalosti, učí nás to překonávat svoje vlastní hranice. A tohle všechno jsou velmi pozitivní zkušenosti, i když za ně někdy platíme určitým jakoby nepohodlím nebo bolestí, ale je důležitý, aby tyhle situace v našem životě byly vždycky přechodný. A co nám v tom může pomáhat, že máme dobře seřazený ten žebříček těch našich hodnot. Že máme na paměti a znovu si připomínáme, co je pro nás osobně v životě nejdůležitější. A často lidi, když se pak dívají na svůj život už z určitého odstupu a vědí, že třeba budou z toho života brzo odcházet, typicky řadí na první místo vztahy, mezilidské vztahy, vztah s partnerem, s manželem, s manželkou, s dětmi, s přáteli. Prostě mezilidské vztahy patří mezi věci, které pro nás v našem životě bývají nejcennější. A jestli něčeho litujeme, že jsme v životě dělali málo, tak to bývá právě to, že jsme nepečovali o svoje vztahy. Nebo mnoho lidí tam má, když byly děti malí, tak jsem moc pracoval nebo pracovala. A vlastně mi ten čas protekl mezi prstama a takhle zpětně bychom si přáli, abychom vlastně víc mohli být s těma dětma, když už to nejde, jo. A věřím, že ty každodenní situace nám někdy nechávají jakoby zapomenout na to, co je pro nás opravdu důležitý a je fajn si to znovu a znovu připomínat a podle těch svých hodnot, podle těch priorit potom navigovat i svůj aktuální život. Tak to jsou spíš doporučení pro ty, kdo jsou ve stresu, kdo jsou pod nějakým tlakem. A já tu ještě přidám i zkušenost, kterou myslím, že spolu se mnou sdílí mnoho, mnoho, mnoho dalších lidí. A sice, že studenti, a třeba i teďka v té koronavirové době jsem si všimla, že to nějakým způsobem se ještě navýšilo, že v mnoha případech je tam takový ten tlak, jak kdyby dohnat to, co během covidu nešlo, během toho uzavření škol, ať už to byly střední školy, vysoké školy a teďka, když se nějakým způsobem zase studenti víc dostali do toho kontaktu, tak je tam i ten tlak, jak kdyby dohnat to období, kdy ten osobní kontakt nebyl a dohnat to právě ve formě testů. A myslím si, že je strašně důležitý a mnoho učitelů si to už uvědomuje, aby i v těch školách byl důraz nejenom na ten výkon, na to, že jsme probrali a zvládli určitou látku, ale aby ještě větší důraz byl na psychickou pohodu, na psychickou odolnost, na kvalitu vztahů v našem životě a vlastně uctít, že i ta škola je prostor, kde se studenti a učitelé potkávají a kde pěstují ty vztahy jeden s druhým a že to je neméně důležité, než je to, že máme našprtanou nějakou látku, kterou potřebujeme zvládnout. A vlastně pečovat i o tuhle stránku toho lidského setkávání se a pečovat o duši. No, já myslím, že ten tlak a ten stres, který je popsaný v e-mailu, který mi došel, je zkušeností mnoha studentů, nejenom v lékařských oborech, ale na mnoha dalších místech. A je nesmírně důležité vědět, že
si nenechám těma okolnostma, pokud jsem ten student, takže si nenechám zničit svůj život, že si nenechám zničit svoji radost ze života, že si nenechám zničit vztahy s lidma v mém životě, protože na ně najednou nemám čas. A já, když se znovu vrátím jako k sobě a ke svýmu příběhu, tak já si pamatuju, že v době, kdy jsem studovala, já jsem měla v sobě zakotveno, že nemám čas jít do kina, protože se musím učit, protože se každou volnou chvíli musím učit. Měla jsem to hodně spojený ještě i se střední školou, kdy jsme vždycky měli do odpoledních hodin výuku, a pak jsme měli domácí úkoly a ty byly na dalších několik hodin. Takže já si pamatuju, že jako jsem vlastně jela tu zhruba, já nevím, půl hodinu ze školy domů a vlastně jsem tam měla na dalších několik hodin práci a byl večer, jo. A když se na to dívám zpětně, tak si říkám, wow, teď, kde byl vlastně ten prostor se nějakým způsobem uvolnit, potkat s ostatníma, teď to je taky tak důležitý dělat právě v tomhle věku. Tak tahle moje slova patří především těm studentům, ale i pracujícím, kteří jsou ve stresu, ať už ze svého studia, anebo ze své práce. A pokud ten stres přesahuje určitou mez, a pokud je to na úkor osobního života, pokud je to na úkor vztahu s dalšími lidmi, tak je to opravdu taková příležitost říct si, aha, a není tohle nějaký signál, abych něco změnila. A to neznamená rovnou ukončit studium, rovnou vystoupit z práce, ale někdy i to, že si připustíme tu možnost, že bychom mohli, když to na nás bude moc, tak už může pomáhat. A opravdu nic horšího se nestane, než že nás z té školy vyhodí a nebo z té práce vyhodí, když nebudeme mít ty výsledky. Ale ono se to většinou neděje. Často ta větší lehkost, zjistíme, že i s tím můžeme dál studovat, že i s tím můžeme dál pracovat a že jsme třeba i mnohem efektivnější, když už tam není ten vnitřní stres. No a teď ještě i pro tazatele, který třeba zjišťuje, co já bych teda mohl udělat, abych přítelkyni pomohl. A možná bych to trošku rozšířila. Určitě tahle odpověď by se mohla týkat i mužů, jejichž partnerka je v nějakém asexuálním období, je třeba po porodu a už to trvá několik let a vůbec nemá chuť na sex a je permanentně nevyspala. Většinou, když ta žena právě z důvodu určitého stresu a únavy nemá chuť na sex, tak nemývá ani chuť na doteky, které by byly vzrušující. Ale co by mohla přivítat, jsou doteky, které jsou takové láskyplné a pečující. Takže já bych tam doplnila hodně objímání, hodně hlazení, hodně takového vyživujícího, láskyplného doteku, který je třeba úplně asexuální. A to je v podstatě to, co té ženě pomáhá, aby se znovu uvolnila, aby se cítila v bezpečí, což je ten základ pro to, aby se pak později mohla otevřít i sexuálně. A co tam ale zůstává nezodpovězené jako otázka, je ta otázka muže, který si řekne, no jo, ale co jako já, teď já potřebuju ten sex, já se chci milovat, já jsem nadržený, já jí miluju, já se s ní chci prostě milovat. A po určitou, řekněme, omezenou dobu se dá na ten intimní život rezignovat. Určitě bych mužům doporučila, aby se naučili vědomě pracovat se svojí vlastní sexualitou. To znamená i vědomá masturbace, jak rozvádět energii do těla, jak zažívat krásný, naplňující, vyživující sexuální stavy, i když tam ta partnerka není. A vlastně pracovat se svojí sexualitou v takzvaném celibátu, když to není skrz ten partnerský sex, partnerský milování, ale to neznamená, že by naše sexualita se měla vypnout. Jo? Ona pokračuje dál a může to být i takový prostor, který trvá třeba i několik měsíců, kdy já se učím zacházet s tou sexualitou a vlastně růst skrz to, jak poznávám svoji vlastní sexuální sílu. A kdy se i muž pak naučí chápat, a zrovna tak pro ženy tohle má význam, že aha, takže k tomu, abychom zažívali to sexuální naplnění, nepotřebujeme nutně partnera nebo partnerku, protože je to prožitek, který je v našem těle. A čím hlubší a krásnější jsou zkušenosti, které tělesně můžeme zažívat sami v sobě, tím hlubší a krásnější je pak i ten partnerský sex, partnerské milování. Určitě tím nechci říct, že by kdokoliv měl na sexuální život rezignovat trvalým způsobem, anebo třeba i na těch x let.
jakože třeba než dostuduje. Je to dlouhá doba, ale já věřím, že se něco už změní, protože ono nejde ten tlak vydržet do nekonečna a věřím, že i na té druhé straně, to znamená tady v kontextu otázky u přítelkyně, že se postupně něco změní. Aktuálně bych muži doporučila zkoumat vlastní sexualitu, zkoumat vědomou masturbaci, naučit se zacházet se svojí sexualitou tak, aby to bylo zajímavý, záživný, naplňující, i když u toho ta partnerka není, i když je to vlastně práce se svým vlastním tělem. A co se týká kontaktu s přítelkyní, hodně tam dosycovat to bezpečí, a objímání a hlazení a vlastně jí dovolit, aby se to tělo takovým způsobem jakoby vyživilo. A je určitá šance, že když bude vyživený, tak sice ne hned, ale postupně se opět nastartuje i tím sexuálním způsobem. A jinak pak třeba i pustit tohle moje video, aby si ho pustila i přítelkyně a třeba se na tu svou situaci podívala s větším odstupem. Protože ono to je těžký, když jsou studenti na fakultě, jsou vlastně obklopený těma šílenýma nárokama a dalšíma studentama, který jedou na jednou lodi, takže to, že dávám stranou svoje fyzické potřeby, spánek, že jsme ve stresu, je najednou společenská norma, protože to prožívají všichni a tak se to dělá a ztrácíme ten určitý odstup. Takže za mě určitě veliký, veliký apel myslet na sebe, myslet na svoji duševní pohodu a myslet na vztahy s lidma v našem životě. Tak já doufám, že to aspoň trošku pomohlo, inspirovalo. Určitě budu ráda, když tohle video budete sdílet mezi svoje přátelé a známé. A úplně na závěr mám upozornění, který ne zcela, i když volně, taky souvisí s otázkou. A sice za pár dní se dějí dvě věci. Jednak od 5 hodin odpoledne vysíláme poslední přepis limbického otisku online v tomto roce, což je vedená meditace, kde můžete přepisovat svoje vnitřní nastavení a nastavovat se na život, ve kterém zažíváte víc radosti, víc pohody a víc smyslu. A současně ve stejný den 7.11. končí i předprodejní cena na můj kurz, který je už teda určený pouze ženám, a to je Láska, tělo, intimita. Je to kurz věnovaný sexualitě, 4-týdenní online kurz pro ženy, s mým živým provázením, kde já s tou skupinou i interaguju, byť na dálku a odpovídám na dotazy. A tento kurz bude začínat za pár týdnů, ale v neděli 7.11. končí zvýhodněná cena, která je připravená pro ty, kdo zareagují rychle. Informace k tomu najdete na mém webu denisafalečková.cz. Takže jeden deadline je 7.11. pro přepis limbického otisku, který se koná ten den, respektive ten večer, a pro Láska, tělo, intimita, online kurz pro ženy za zvýhodněnou cenu do neděle 7.11.